Čau, lidi, tady mám, vítám vás u nového videa. Toto video bude další Bravo Star. Do píči. Je tu se mnou Mimi. Čau. Máme tady, já jsem se rozhodl, že udělám Girlfriend Tag 2, protože ten první měl fakt úspěch. Ale uděláš nějaký speciál, když někdy přijedu zase k tobě, jestli uděláme speciál, že já budu mít narozky společně s tebou asi. Yes, to určitě. To určitě, ale to určitě to můžeme. To víš, protože na moje narozky to asi nepůjde. Můžeme udělat, to je dobrý nápad. Kámo, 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 dva životy, dva životy, dva životy a byl... Do prdele, ne, nic ne. Do pí. Takže, k věci. Chtěli jsme natočit Girlfriend vypadni, Tag 2, takže, easy. Takže můžeme jít asi na to. Já si tady vezmu moje scénáře, do píči. Moje scénáře, tak první otázka je, jak často jsme spolu, tak dá se říct, jak kdy, no, sakra, já jsem mohl... No, záleží takhle, jako, my spolu jako zas tak často nejsme, kvůli tomu, že oba dva máme školu, takže... Že, no, teď jo. No, takže na sebe moc, jako, času nemáme. Ale spíš jako, když jsme tak přes týden, tak většinou čtvrtky, no. Jo, čtvrtky. Čtvrtky. Třeba tenhle čtvrtek? Jo. Ale video jsme nedělali, no. Nedělali, no. Kvůli tomu, že bylo moc velký vedro a... Ano. Bylo by nám blbě. Jo. Jo, ochutnávku jsme chtěli udělat, ale... A právě, že jsme šli venku, je tomu, že jsem se zapomněla... ve škole rakouskou knížku. A já lísteček ohledně vejletu, takže jsme se vraceli oba dva do školy ještě. A viděli jsme sbor učitelů, jak tomu říkáme. Jo, viděli jsme... Oš, já jsem v obklíčení, ale to do... Ale zpátky k věci, no, tak můžeme říct, že moc času se teda nevidíme, spíš ty čtvrtky nebo nějaký ale, víkend. Ale já se aspoň snažím bejt... Nebo nějaký víkend, když máme... To je pravda. Ale já se snažím si na ní udělat nějaký čas, teda. Já taky. Kamo, my jsme se zapili na zájem. Jakožto správný ten. Jakožto správný pán. Přítel. Yes, yes, yes. No tak čtě další otázku. Tak další otázka je, znají tě Aničky rodiče? Já můžu říct, že ano. Ano. Mamča. Ano. Nevím jak taťka, ale mamča jo, určitě. Jo, taťka taky. Taťka taky? Mhm. Něco! Celá rodina. No, no, no. Celá rodina. Celá rodina. No nic, tak... Tak další otázka je, jestli mi budeš pomáhat udržovat YouTube kanál. Jako pokud to půjde, tak ano. Za mě můžu říct. Kámo, včera se s tebe zase spolužáci dělali srandu. Normálně, že si natáčel video z Minecraftu, že mluvíš celý video anglicky. Yes. Se z toho dělal prdel. Yes. A prostě to i před učitelem a před už paní učitelkou chlapněkou. Aha. Ne. Mimochodem zdravíme. Yes. Učitele. Je. Kamo, tam mě zabije. Tam mě zabije. Tam mě zabije. Kamo, já jsem je chtěla zabít, že se s tebe dělali srandu. Jenomže jsem nemohla, že jo. Další otázka, číslo 4. Co by se na tobě změnila, co se mi na tobě líbí? Tak asi smysl pro humor, dobrý srdce. Já si myslím, že bych nic neměnil. Já taky, jako když tam je otázka, co bych já změnila na tobě, co se mi na tobě líbí, jako že seš milej, máš dobrý smysl pro humor, akorát co se mi jakoby na tebe nelíbí, že když mám k tobě přijet, tak se vypínáš zvuk. Jo, to jsem udělal i dneska, já jsem totiž chilloval, pak jsem chtěl jít pracovat, my jsme se domluvili na 3. hodinu, že jo, a já úplně, že a potom někdo zvoní a já, že co to je, co to je, co to je, a bum, Anča přijela a já, že co, neříkala jsi, že přijedeš ve 3? Ne, já jsem ti nic nenapsala. Jo. A navíc vždycky k tobě přijím přece před druhou. To je pravda. No, co ještě bych na tobě jakoby změnila? Tak to je, že furt řveš, jak před školou, tak i doma. Yes, yes, to je prostě, to je, uah! A co bych na tobě změnila dalšího, tak to je, počkej, to je, že řveš, to jsem ještě říkal. Vypínání zvuku? Jo, vypínání zvuku. A další, co bych na tobě změnila,
že bys mohl být méně sprostej. Jo, to je můj problém, no. Hrozně sprostej člověk. No a pak rodiče, že pokud jsem tak sprosta. Dobrý čic. No, tak to bych na tebe zmínil. Nějak jako máš dobrý srdce, máme toho hodně společného, to se mi na tobě líbí. Yes, yes. Další věc, co se mi na tobě líbí, že jsme oba dva narození v červenci. Yes, yes, to je to. Ale o rok jsi starší. Ano, ano, jsem o rok starší. Stejně jako moje kamarádka, mimochodem tu kamarádku, kterou myslíme, zdravíme Terku. Jo, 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 jo. Že jsme narození spolu, akorát, že ona je o rok starší. Ale nějak jsme narození teda spolu. Yes. No a můžeme jít zase na další otázku. Pětka, ptá se kámo Verči Burzový kluk, jestli byl Francouzák. Zatím nebyl, jsme na to ještě moc mladý. Já to říkám říkáme každý, že jako na to času dost a navíc Francouzák jako se dělá až jako při větším vztahu. To je pravda. Nebo když jsou na to oba dva jako připravený, ale ne jako, že hnedka jako, že hnedka spolu chodíme a je to Francouzák. No. Já myslím, že normálně jako, co bych já jakoby udělala, když jakoby spolu chodíme, minimálně se nějak jako obejmout, třeba párkrát se držet za ruce a přátelská pusa. To mi jako stačí. Yes, yes. Nic tak. Kamu, ale aspoň se mi splnil quest. Yes, yes, já taky. Další otázka od Radase. Zase intimka jak svině. Ne, to je Verči Burzový kluk. Aha. Yes, yes. Jestli jsme spolu měli pohlavní styk. Neměli. Mě ještě neměli. Není neměli, mě ještě není 15, rady. Taky ne. Ježiši Kriste. Mně teprve bude 14. Mně bude teprve 15, takže pohoda. Ježiš, další. Denis se ptá, jestli bude svatba. Jsme na to ještě moc mladý, já to říkám. Ježiši, jako vy si myslíte, že když chodíme jako na základku oba dva, že bude jakoby svatba až do konce svého života. Hele, jako takhle. Každý to má jinak. Ještě nás čeká střední. To bude největší kolotoč. To je pravda. Ale jako kámoši... Jinou hluku, no. Ale jako kámoši budem. Jo, kámoši budem, no. Tak... Času dost. Ježíš, další. Tak, další otázka. Proč jsem s tebou a co se mi na to vylíbí? Prdel, prdel. Myslíš, že to jak neslyším? To bylo pro efekt. Ne, dobře. Smysl pro humor. A dobrý srdce. Takže mám ráda zvířata, ne? Jo, to taky. Ale ty takhle. Jaj. Ježiši. No, frčic. Ale to seš fakt hrůzný. No, ještě si tady uzus. No. Další quest, to je easy. Já ne. Já jo. Já potřebuju ještě... Další, kolik spolu chceme dětí? Podle toho, jestli nám to vydrží. Kolik jsme si říkali, že chceš? Já chci třeba tak... No, 2 až 3. Mě stačí. Jo, asi. Pohoda. Kdyby to teda bylo jako... Další mě, otázka je, proč tě mám odhalenou na Instagramu, což už nemám, protože ty fotky jsem smazal. A nechceš se odhalit? No tak, jako takhle. Rodiče to nechtějí, protože na YouTube a dalších sociálních sítích je jako spousta dalších lidí a nikdy nevíte, čeho jsou jako schopný. Že nikdy nevíte třeba, no, protože ty sociální sítě většinou užívají k tomu, že pokud bych jako někde byla, takže mi můžou ublížit, třeba nás můžou vykrást a takhle. Důvod. Že se můžou zjistit, kde bydlím, jak vypadám a takhle, takže proto to takhle nechci. Jo. Jo. Další je plánujeme spolu nějakou budoucnost?
Asi ty kámoši do budoucna. No, kámoši do budoucna, jako možná kdyby to jako vydrželo, jo, tak jako možná svatba, děti, ale, možná. Ale moc si to jako neslibuju. Taky, nic neslibujem, viď? No, nic neslibujem. Hele, jako nic, jako neradovat se předčasně, se říká. To je pravda, Anča má pravdu teďka, Anča. Teď pravdu. Že nikdy se neradovat předčasně, že vždycky yes, je yes. Jako času dost. Tak, mám tu poslední otázku, jestli půjdem na stejnou školu. Jo, to spíš ne, jako každý se rozhoduje podle sebe. To je pravda. Ale ať se každý dělá, co ho baví, já nevím, třeba, no, každý to má jakoby těžký, jo, že třeba chce jít na tu školu, kterou chce jít a třeba se tam nedostane. To je pravda, to je... Ale třeba může dělat i něco jiného. Jeden z problémů. Právě. Nic, tak došly nám otázky, tentokrát jich bylo míň. Kamu vydrž, jdu si vyčit. Změnit brawlera. OK. Na kterýho myslíš, že si mám vzít, který je fakt jako dobrý? Nevím. Mám tady Lolu, která je dobrá. Vyber si. Tak ukončíme video, půjdem na ten Minecraft. Dám ti ten Minecraft dokupy. Víte co? Kolet. OK, dobře. Dáme poslední gameu. Poslední game? Let's game go. Over. Jo, jo, jo. Hej, já doufám, že se tam vyjasní ty kokso v tomto venku. Ať, ať můžem jít do toho skurvenýho bazénu. Jo, kámo, pojďme do bazénu. Jako takhle, mamka říká, že jakoby, no nechce, aby jsme šli jakoby moc ven, protože víš co, ono se hlásilo, že má být bouřka. Jo. Tak jako, aby kdyby jsme šli do nějakého lesa, aby se nám něco nestalo, víš co. Jasný, jasný, jasný. Včera večer se nás blejskalo. Yes, yes. Jsem šel spát pomalu o 10:30. Mm-hmm. A blejskalo se. Yes, tak lidi, my se s vámi rozloučíme. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like, odberte zvoneček, followujte moje sociální sítě. A čus! Hej, yeah. A hypujte ty odběry, ať máme 150 do prázdnin. Ať máme do mých narozenin 150 subů, už mi chybí jenom 6. Takže hype 150 subs! Tak jo, čus.